Takže pady paty tu paty, já vás vítám u nového videa a dneska jsem tady společně s Jarmilem. Dobrý den, dámy a pánové. A dneska si zahrajeme Black Mesu. Na kolejích. Strašně dobrý čepta. Jo, a dneska to dokončíme společně. Tady je. Sví. Držu. Pady paty tu paty, já vás tu vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme Black Mesu. A dneska jsem tu společně s Jarmilem. Čau, Jarmile. Dobrý den, bože můj. A dneska, co se stane dneska? Dneska dokončíme tenhle chapter a začneme. Jo, další. tak to je nová informace. Jedem? Jo. Kam? Tam je vlak dole. Tady? Jedem. Muka, jedem nějak rychle. Předtucha. Předtucha, proč jsem jel doprava a nedoleva? Wow. Jeď, dobrý, fuj. Aha, takže já přesně budu muset projít, že? Aha, tak to zhodně vyřeší, jo, díky moc. Pěkná kamufláž, pitomče, ne, oni tam mají hezký dialog, ale oni se mě bohužel všimli. Skoro. Dělám to dobře, nebo ne? Neděláš to dobře. Dělám, nebo ne? Neděláš. Takže jo? Neděláš, do prdele. Koukni. Co to je? Co to je, vole? Tak přemýšlej. Aha, už vím. Prý přemýšlej. To je dement. Vždycky já jsem to trochu přestřelil. To není to, co jsem myslel, ale... Taky to dá, ne? Co já vím, tahle fyzika, source fyzika je magie, tyhle, sama o sobě. Skoro, už jsem to skoro měl, počkej. Nechci prostě zjistit jako jednodušší způsob. Ne. Teď jsem ještě nehrál hloupýho, ale byl jsem jim, ty vole, tak v prdeli. Když ti potřebuješ víc, tak jí proskoumává tady. Nechcem zabít ty vojáky, by the way, jsou tam docela otravný, to tebe střívají a ubírají ti životy. O, no, nejsou. Já mám rád. Skoro. Pošlo, ne? Mhm. Ty co jsem slyšel? Co? Že je pistolka nejlepší zbraň ve hře. Tak to si kde kodo slyšel? Od tebe. No, Half-Life jedničce to byla klasná perka. Jako, taková jako docela... Mohl si používat, bylo to lepší, ale tady v Black Mesa nevidím k tomu fakt jako důvod. Jako tak, jako jestli se ti chce, tak to používaj, ale. To je kabel. Není barna, jako to je kabel. Počkej, já je hrozně rozbiju, počkej. No tak ten ragdoll physics. Ty vole. Díky moc. Super. Jo, teď jsem na druhé straně. Výborný. Tak odej východ. Jestli můžeš všimnout, že tady voda nebyla, tohle byl doslova posraný jako tunel, a jako maintenance tunel tady. Podívej, co tady všechno zateklo, to je možný.
A to je co? Jdu pryč. Ichthyosaur. Ich co? A ne, Ichthyosaur, a ne, ne, ten Dinosaurus, ale prostě tohle to, no, ono se to jmenuje stejně z nějakého důvodu. Ty jsi taky Ichthyosaur. Ichthyosaur. A no, sem ne. Fakt nechoď, sem fakt nechoď, teď ne. Sem fakt nechoď. Z tohohle mám fobii, kámo. Fuj, ne, to, fuj. Viděl jste to? Ne. Říká se, že jsem byl přemístěn z Mariánského příkopu. Ale já jsem si jistý, že to zvíře dosud neplavalo v pozemských vodách. Žraločí klec je zase sedat. Ale nejsem si jistý, jestli to bude fungovat na tyhle potvory. Budu moc rád, když to vyzkoušíte vy. Takže teďka budu zase zabíjet úplně random zvíře, který se tady pravděpodobně stejně spawne za chvilku zase, jo. No jak, jo. Tak jako tak je v tvojí v cestě, no, technicky, takže. V mojí cestě, okej. Okay. Tak jako proč mi, tak jako ty mimozemšťany asi nebudeš zabít, jako ty různý mimozemský zvířat, aby se asi nezabíjel, jako jen tak, kdyby neubližoval lidem a nebyl nebezpečný, co? O. Oh. Já mám jít dolů teď, že? Bacha na co? Jo, jasně, no. Tvá, to je obluža. Jdi do prdele. Prochází ty kysník, už si... Ale hodno. Tak. Tak, to je uspávačka. Uspávačka, aha, ok, to je hustý. Takže to zvíře není mrtvý, jako. No, ale jako, je technicky mrtvý gameplayové, ono se nezbudí, že, ale. Ale má to být uspávačka. Je to prostě uspávací kuš. Povím takový příběh, jo. Mm-hmm. Já mám totiž, já mám kamaráda, jo. A on u mě byl, ten, který u mě byl, jako. Který u mě byl a už tady není, že? No. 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 Takže ten už tady není. A ten si u mě nechal bundu, jo? No a potom on bydlí jakoby půl hodiny od nás, jo? Tak se dohodla máma s její kolegyní, že ta kolegyně bydlí ve stejném městě, že tu bundu přenese tam. Jenže problém byl s tím, že on mi dal adresu a za tu dobu, my jsme tam jeli s tou bundou, teoreticky, jako za tu dobu třeba měsíc, tak on se přestěhoval nebo něco. Takže tu bundu v sáčku dala ta kolegyně na dveře, ale úplně k random baráku, že jo? Kde nebydlí on? A teďka, že jo, týden byla nezdvěstná ta bunda, takže... To bylo špatný, ale nakonec se zjistilo, že ta bunda byla pověšena na domě, v kterém bydlí jeho bratr. A ten bratr ji teďka už týden nosí a je z ní úplně nadšený. Jako, fakt? Jo. Ok, takže jsme tady. A nemůžu jít dál, dobře. Jasně, takže se zbavil toho monstra, tak asi něco, kam to monstrum bránilo jít, ne? Ten Ichthyosaur. Tak, co tady u toho Ichthyosaura je? Ne, to ne. A já doporučuji si pít prači pro kyslík, ale dobře. Ne, to je dobrý. Jestli se začneš dusit, je to tvoje chyba. Nezačnu. Začnu! Aspoň jsem viděl tu animaci, já jsem byl hrozně zvědavý.
OK, máš uspávací kuši, jsi spokojen? Okay. Jo, tak máš shortcut otevřený, když se sem samozřejmě nikdy nevlátíš, tohle je lineární hra, tak máš hezký shortcut. Jo, to je nahrávání doopravdy. To vždycky musí kontrolovat. Já víš, co je vtipný. Co? Já jsem prostě, kámo, šel na zahradu, ne? A z nějakého důvodu my tam prostě máme malou mušli. Kamo, já nevím, jak se to stalo, jestli tady tohle bylo tsunami nebo co, ale prostě malinká mušle tam byla. Čum. Prostě se vyplavila, kámo, mušlička. Nechápu. Seš nízká, zmrdej, bože. Tak. Oh, oh my god. Byla právě taková, to je taky právě tady pasička. Kdyby jsi pro ty náboje do té brokovnice nešel. Přebím pičo. Kdyby jsi nešel pro ty náboje do brokovnice, tak se sem neteleportnul. To je skriptovaný. Takže teď jsi byl jebejdit, I guess, something, protože ty náboje si stejně nevzal, měl si maximum. The fuck? Tady jsi nikde nebyl, sem dolů, no, protože sem nemáš chodit. Tady není nic zajímavého. Jsi nic dával, tady bude nějaký easter egg. Možná easter egg tvojí smrti, jo, to je tak vše, ty vole. Jsi mrtev. Jsi zjistil, že tam něco jako takovýho je? Co tam absolutně... Já jsem tam nikdy nechodil, já se nedělám prdel. To je pro mě nový, ne. No vidíš, po tom co ty ve po 50. hraju nějakou Soros hru, tak stále něco dokážu mít novýho. A zase save skamuju, protože to je moje oblíbená. Neovládaj mi to, prosím tě. Pínusoidom, můžu ho zastřelit. O, oh, wow, to je nějaký Sonic. Co bych chtěl říct jako první? Můžu ho zastřelit. Co bych chtěl říct jako první? Ne, nemůžeš. Co bych chtěl říct jako druhý? What the fuck, proč se to byl chaos, ty jsem chcít, jak to, no taky hlavně kvůli tomu, že jsem ti to ovládal, aby se zase viděl, že jo, ale to je jedno. Počkej. Pínusoida, kámo. Ani nemá to. Naprogramovaný health. No tak to je schválně, G-man nemá být zabitelný. Kdyby to zabil, tak nejen, že by to totálně změnilo příběh, jako co se stane. Jako v té hře, ale taky by to změnilo příběh celého toho asi univerza, nebo ne? OK, dobrý, měl jsem ti to savenout, protože jsi absolutní kripl. Tak, co tady vidíš? Ježiš, klasika. To je snad v každý hře, ne? V každý parku rohře, myslíš? Okay, no. Ne, to je fakt v každý hře, to není možný. A to Black Mesa je parkour hra, nebo? No není, ale jako Half-Life hry mají jako takový mini parkour sekvence někdy, ale ne, jako, není to parkour hra, ne? To není jako přímo parkour, ale prostě myslím. Dobrý.
Za tebou. Já miluji, že jsi absolutně nevšiml toho zvuku toho teleportu. Prostě kama, toho... ne, ale já jsem potom jenom slyšel, jak to za mnou čarčuje. Tak, můžu domů? Čau. Čau. Gordon Freeman, jste vy nebo ne? Sledovali jsme váš postup pomocí bezpečnostního systému Black Mesa. Bohužel, armáda také. Ten váš oblek je plný sledovacích zařízení. Pořád je to ale lepší, než tu chodit nahý. Je tam zima, takže si budete muset pospíšit. Mohlo by to vysát váš oblek docela rychle. Pokud se opravdu chcete dostat do Langa komplexu, budete se muset držet ve starších průmyslových oblastech, kde je bezpečnostní systém plný děr. Využíval jsem toho prozatím. Je takhle. Tak, pamatuješ z Hazard Corsu z tutorialu? Ne. Tam, jo, vlastně jo, možná. Že to musel proběhnout tu, tou hodně ledovou částí. Nepamatuješ? A svou dobu jsem myslel, že káma mluví, mluví v metaforách. Jsem nevěděl, že to myslí jako doslovně. Co teď specificky myslíš třeba? No jako já si myslím, že jako venku je, jako že ten oblek se snadno zničí, protože na tebe budou střílet. Co? Může. Počkej. Počkej, počkej. Aha, do prka. Vlastně. Prně. Jo, tak už je ta, už je efektivní. Proti těm Vortigauntům, to ti doporučuju. Vortigauntům teda. A zbudí se, nebo ne? Nezbudí se, už jsem ti to říkal, že prostě jako... Ona to má být uspávací kuše, ale... No, oni gameplayově nejsou, jakože se zbudí. Jo, takže byli prostě vývojáři líní, okej. No tak to bylo i v Half-Life 1. Ber to prostě jako kuši, neber, že to je uspává gameplay. Okej. Dejte si pozor na... A to bylo co, kurva? A jich je tady víc, super. Používám na ně revolver, ale musíš být s ním přesný, jinak je samozřejmě myslím. Dík za ty vole radu, ale použil já nesplňuju všechny požadavky, které po mně chceš. Jsem. Kam tak už je dobrá, se líbí třeba. No, tohle byly Black Ops agentky. A stále jsou, jak vidím. No. No, vláda je sem poslala, ale jak se dozvíš v DLCčku Opposing Force, oni jakoby tady nejsou jen tak poslaný, že, po, že, si, že spolupracují jakoby s těma hecu vojákama, jo, jsou to Hazardous Environments Combat Unit, jo, ty mariňáci, co tady celou dobu byli jenom, jo, no, takže to jsou prostě hecu mariňáci. Oni, ty Black Ops agentky a agenti, ty vědničce nejsou, s nima nespolupracujou.
vláda, totiž nejen, že to sem poslala ty agenty, aby to totálně odbouchli, ale tak prostě ty Black Ops agenti sem byli posláni, aby zabili nejen ty vědce, ale i ty vojáky. Takže vláda nespolupracuje s vojákama? Ne, vláda poslala ty vojáky, ty vojáci to posrali, tak vláda poslala agenty. Aha. Cíva, tak to je ještě extrém. A ty to tady mají jako za úkol celý odbouknout atomovou bombu, ale to je takový jako spoiler na jednu. Kva to bylo? Nevidíš. Kamery? No ne v týhletý místnůžce, ale co tady vidíš, jakoby... Tady, co tady vidíš? Ne, tamhle, tady. Barely! Kamo, já fakt nevím, jak ty dokážou lidi hrát tyhle hry, prostě sami. Tak, člověk se musí trochu porozlídnout, a co se děje, že jo? Držu. Zdálo se mi, nebo tam právě vybouchnul barel tím, jak si střelil tou poslanou kuší. Nevím. Vůbec nemluv. Vůbec nemluv. Já mám dobrý aim. Oj. Dobrá práce. To je on? Jo. Pomoz mi s ním. Tělo vlečeno po zemi. Kam ho táhneme? K výslechu. Proč se s ním táháme? Proč ho nezabijem? A co když najdou tělo? Hej, jaký tělo? Jo, takhle. Proč mě nechali tady? Už nemám zbraně. Kamo, jaký dementi mi tady nechali, kámo, parkour. Skoro. Ty vole, to je ta nejstupidnější pasta, ty chcípne. Proč mě měli dát k výslechu, když žádný výslech nebyl? Pak? No prostě, jim se nechtělo tě prostě nosit, a tak prostě se vysrali na to, že tě... Jo, takže nakonec se vysrali na výslech. Ty vojáci, oni tě měli přinést jakoby k nějakému veliteli, že jo, prostě na výslech. A na to se vysrali, protože proč ne, jsou to mariňáci, a tak prostě to vysrali, no. Jo, takový fun fact, jo, o tomhle crushu, o tomhle jako... V Half-Life 1 je takový jako, můžeš tomu říkat bug, glitch. Tyhle ty stěny, co se pohybujou, oni jsou brány jako vlak, takže ty si tomu mohl změnit rychlost. Takže ty si utekl, rychle na to nastoupil, na tu zeď, a takhle jí vypnul, že už nejezdí. Mám zase všechny věci. Ne. Je on páčidlo. Super, takže zase všechno svojí, kámo, výzbroj budu sbírat odznova. Jo. Přesně tak. Děkuju moc. Jo, to zafungovalo. To je radosti zas. Vyhledejte lékařskou pomoc. No, vyhledejte východ. Má to něco společného s tím velkým... Tím... Tou tubou žlutou. Šmarja. Jí rozmlátím, ona spadne, ne? Páčidla. Tohle není jako když jsi mlátil do té trubky a najednou skriptově, ne kvůli tomu, že jsi do toho mlátil, spadla.
Ne, o čem mluvíš, asi mi schodil. V jedničce, v originále tam musel ještě něco vypnout, víš, totiž. Dohole, jakoby, zvenčí. Ale tady je to vevnitř udělaný. Jakmile vylezeš z tohohle, tak sípneš podle toho, kolik máš, všechno tu máš, vole. Zabij ty headcraby, doporučuju ti. Přeci jen předtím si bláznil jako vždycky, že jsi chtěl zachránit, anebo naopak zabít a teď prostě. Já už nevím, co chceš, někdy prostě chceš zachránit, někdy zabít a já si fakt nejsem jistý. Obojí. To je on? Ne, to není on, to je hořící, zombie. Co mám dělat teď, vole? Umlátit to. Kde je ten týpek? On umřel, ne? Já nevím, on zmizel asi do Narny, jinak nevím. Pro mě to byl ten zapálený. Stoupne do ohně, Patrikova logika. Už máš jenom 3 životy. Takže můžu umřít ještě 3krát. Myslím HPčka, ne životy jako životy. Ty si nezabil ani toho prvního a tak ještě druhý. Stále tam ten headcrab je. Já vím. Vole. Musím přebíjet zrovna teď! Vidíš ten žebřík? Ne. Jo. Tak nic. Nádrž je, ty ve. A stejně to, oh! Jo, aha, okay. Ty vole. Já se ke mně překvapuje, že se v tady té radioaktivní blbosti nespavnul nějaká radioaktivní příšera. Která umí plavat. Mezi tím radioaktivní příšera za oknem. No, Patriku, naše oblíbené pásy. Residu Processing, ten nejotravnější posraný chapter v hře. Což je pomalu tyhle každý druhý, jo. Počkej, když jsem teďka přešel přes ty dveře, tak jsme začali nový chapter. Jak jsi vlezl z té ventilace a tam byl ten sekuriťák, který zmiznul do Narnie, tak tohle, tak to je ten jo, okay, okay. Tam je ten zase, tam vždycky ten bílej nápis přes tu obrazovku a ty to nevidíš. Já to nevidím, protože mi se to neukazuje. Ukazuje, na videu to jde vždycky vidět, to je nejhorší. Tam to je prostě napsaný. Jsi jenom slepý. Jo, podívej, co to je, co to reálně tady dělají. To je nějaká splaška. A oni to zapalujou. Prostě. Proč? Tak. No proč? To je moje otázka. Proč? Protože co ty, je tohle? Ty fakt nevíš odpověď? Ano, protože to nedává smysl taky tak. Prostě. Prostě tady. Já nevím, já nejsem jako nějaký, vole, co já vím. Čističu, já nejsem pracant, tyhle čističi odpadu, takže možná to dává smysl takhle zapalovat splašky. Jo, jdeš do ohýnku. Podívej, to ani to nezapaluje, ono je to jenom na tom povrchu. Co to je? Co to je? Mě
Měl jsem se mít? Jo. Tedy jako, je to pro tvoje dobro, nemusel jsi se mít, ale vyplatí se to. Někdy jsem fakt zmatený, co chceš? Chceš ty baterie, nebo ne? A chceš to, co s těma bateriema tam je? Tam je zbraň! To vážně tady prostě jen tak, kámo, jako je schovaný něco typu, kámo, ty vole, zbraně? Jo, mohl jsi proto jít později, že jo, ale... Nebo prostě později ve hře to samozřejmě dostaneš zpátky, ale tady to můžeš hezky dostat dřív. Já doufám, že se vám video z Black Mesa líbilo, Pokud co?